Čau, já jsem Ment a chtěl bych vás všechny pozvat na youtuberské Vánoce, které se budou konat 8. decembra, neboli 8. prosince v Shopping Palace Zlaté pěsky. Můžete se těšit na bohatý program, který tam budeme společně s dalšími youtubery, jako třeba Asimistr, Zlízajo, Naked Bananas a dalšími vytvářet. Pokud nás odchytnete, můžete si odnést fotku i podpis, ale hlavně si můžete zahrát i na nejnovějších konzolích, simulátorech a bude tam dokonce i virtuální realita. Vstup je úplně zdarma, takže není co řešit. 8. decembra se vidíme v Shopping Palace Zlaté piesky. Víc informací najdete na shoppingpalace.sk To je ode mě všechno, budu se tam na vás těšit. Ciao.